Dobrý den, ahoj, nazdar. Máme 1. září 2023. Ještě přišel požadavek od babči a dědy, že se budou sít Otavy. Takže to je tady. Tak. Takhle pěkně, ten zbytek, no. Tak jo, vezmem si bubnovku na to, ať to odsejpá. Křovinák se mi to mlátit nechce. Soused ten už vedle nás je zakuklený jak motýl. Aby ne, když tam vedle sebe má v těsné blízkosti úly s včelama, takže asi taky budu muset nafasovat kuklu. Kdyby náhodou, protože budu sít poblíž. A jo, tím asi nechci zatěžovat, takže já si jdu pro techniku a za chvíli nazdar.
No, zatím se vede dobře se sečením. Takže tady to máme v cajku. Tady jsem to taky tak nějak ještě obsek. To zatím, tam se možná podívám, možná ne. Ještě tady mám tady pás kolovocných stromů. Tady to jsem si obsek. No a to je asi tak všechno, co se tady teď bude dosíkat. Víc už to nemám. Někdo se bude ptát na jednu věc. Proč tady jsou ty okraje? Je to z toho důvodu, že to je rozdělený dle typu sečení. Konkrétně co jsem tady, tak to jsou luční porosty, takže to spadá pod bubnovku a křovinořez. A tady toto, takhle, tak to jsou stále udržované porosty a ty se udržují rotační sekačkou se sběrným košem. Tak abych zběžně nezajížděl do lučního porostu, tak proto jsem to takhle oddělil. Samozřejmě před zazimováním se tam hřeben odstraní. Já tamhle páse travnatým, tak se pokusím si trošku pohrát s kamerou a udělat akčnější záběr, ale nevím, jestli se mi to povede. A já v každém případě udělám všechno pro to, aby to trošku akční bylo, no, když už ne úplně. Tak ať je nějaká švanda. Nesmím zapomenout ani na naši hlavní aktérku. Tu jsem testoval v jiných videích, kdo mě sledujete, tak víte. A kdo ne, tak si to vyhledejte. Já to tady znova omílat dokola nebudu, protože co bylo řečeno, tak je i ve videu. Takže jen tak zběžně. Jediné, co jsem teda musel upravit, tak polohu pojezdový páky, protože já jsem to měl tak ze spoda a vždycky jsem se vypl mrtvě muže. Takhle to mám bez problému. Tak to chytnu a mrtvej muž, ten je furt seplej a nemusím řešit nějaký kolísání otáček a tak dále a tak dále. No, tohle to přestalo nebudem, to funguje jak má. No, je to zaneřáděný, to je logický, se s tím maká, tak to je zaneřáděný. Akorát se páme na nože. Tak pojď další. Ještě stůl, ten dobrý. No, musím na tom udělat údržbu, nemám čas, nebo neměl jsem čas, teď toho času bude trochu víc. Tak jo, půjdem pokračovat.
Tady se nám ten koles nepovedlo nafilmovat, ale to nevadí. To byl louský pásek. Tak. Na Otavě máme komplet posečeno. No už je to tak. Takže jo, já jsem rád. O starost míň. Takže já se s váma loučím. Naschledanou, nazdar, zdarec u dalšího videa.